přišli spoluhráči. No a je to úvodní branka, kterou dává Havířov. Nenápadná přihrávka zpoza brány. Jmenovitě Tomáš Velumec. Přihrávka, dobrá střela, kterou vypálil Matyáš Zellinger. Říhá. O, a je to gól, dává ho Petr Vampola po krásně sehrané přesilovkové kombinaci a je to 1-1. S Pavlíčkem, protože tam to zavánělo hodně těžkou situací a tohle je velká příležitost pro Kladno a Petr Vampola v závěru první části posílá Kladno do vedení svým druhým gólem v zápase. Rychlá akce, vynikající. Tady je nastartovaný Kružík, ale rychle ho dojeli hráči Havířova a tohle byla velká šance. A Nešova dobrá střela. A ještě jeden zákrok Vláhy. Kde je Kotouč? Je nějaký čas. No a tohle je hodně nešťastná branka. Lukáš Cikánek nachytán v nepozornosti. Kaut. A tohle je branka, kterou dává. Kdo to byl? Jakub Hajný. Krásná střela. Každopádně Kladno jde do vedení. Vede 3-2 nad Havířovem. A ano. Kubík. A tady je Redlich. Redlich proti Bláhovi, ale... Kaut. Zikmund. Bláha zase zastavuje kladenský útok.